Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je pondělí a mě akorát začal druhý týden školy a škola bude vlastně taky téma dnešního videa, jelikož bych vám ráda ukázala, jak vypadá nějaký můj běžný týden jako vrcholového sportovce, který zároveň studuje. Já studuju teďkom ve druháku na magisterském oboru a to konkrétně na České zemědělské univerzitě na Fakultě životního prostředí obor regionální environmentální správa. Jo, znamená to, že už bych měla vlastně příští rok úplně ukončovat studium, ale já si ho ještě chci o rok prodloužit, ale i tak už jsem teď v nějaké finální části toho studia a vlastně ten druhák je pro mě teď takovej trošičku jednodušší, tím, že už to trošku jakoby zakončujeme, už se klade důraz na to, abychom psali tu diplomku, tak toho teď nemám vlastně tolik, mám tuším nějakých 5-6 předmětů a teď chodím do školy 3krát týdně a to vždycky pondělí, středa a čtvrtek. Dneska je pondělí, ale dneska školu nemám, protože zrovna pondělky máme vždycky jednou za 2 týdny a dneska to vyšlo, že školu nemáme, takže mám klid na trénink, na nějakou práci ještě a tak, takže pojďte tento týden strávit se mnou. Tak jo, mě teď dopoledne čeká akorát taková lehčí posilovna, vždycky před posilkou jdu takový kratší volný běh, dneska 6. Mám teď za sebou něco málo přes 4 kilometry. Posilovně potom půjdu nějaké cviky, hlavně na nohy a na zadák, který pořád není úplně 100%, takže musím dávat tu péči. A měla jsem asi s těma cvikama začít trochu dřív, no, protože to teď při běhu pořád tak nějak cítím a ty nohy jsou celkově zesláblé, takže na tom teď musím trošku maknout a jinak to se mnou teď vypadá v tréninku tak, že začínám znovu po také kratší pauze, asi týdenní, kdy jsem měla nějaký zánět v zubu a byla jsem i trochu nemocná, takže teď se do toho zpátky vracím. Je to zase také nic moc, no, taková klasika prostě, ale věřím, že to půjde, že do závodu daleko a tak. Jako zapomněla jsem si sice hruďák, ale i tak mám tepy okolo 160 při tempu 5,25-30 na kilách a zítra bych chtěla jít první ANPčka, takže jsem zvědavá takovým zhruba, nebo na takových tepech bych měla začínat běhat ANPčka, takže doufám, že mi ty hodinky trochu kucají a nejsem na tom tak špatně, jak se zdá. No nic no, 6 po 5,20 na ultra špatných pocitech, tak jdem na tu posilovnu. Tori on the beat. My niggas ain't on they own, so you know we here to get that. Y'all niggas say shoot your shot, but the Draco no kickback. There's soldiers out here on the block serving this and that. My nigga, it's okay if you ain't never been through that. Nah, I gotta stay on task. Yeah, I'm on your ass. Why you speeding, why you going so fast? Why this lifestyle moving so fast? Yeah, so fast. Máme tady další den, dneska je úterý a úterý pro mě je taky čistě tréninkový den, nemám žádnou školu ani žádnou práci takhle pravidelně. Dneska mi akorát teda čeká výběh s jednou skupinou na Karlíně, ale to nemám úplně pravidelně a jsem ráda, že vlastně ty úterky mám přesně takhle volné od všech povinností, protože úterý je pro mě takový asi nejtěžší tréninkový den v týdnu. V nějakém plném režimu mívám v úterý double threshold nebo prostě nějaké 2 fáze náročnější, takže jsem ráda, že mě úplně nic takhle jakoby nebrzdí a nezatěžuje ten den a tak.
A dneska mi na tréninku čekají první ANPčka po zranění, takže jsem zvědavá, jak to půjde, moc na to těším a těším se, že se uvidím i se skupinou, s Perňa systémem po další době a zatím nevím, co teda za trénink půjdu, takže se nechám překvapit. A teď bych vám ještě ráda ukázala nějakou svoji předtréninkovou rutinu a co dělám, jak to u mě vypadá, když se balím na trénink a tak zatím. Takovou neodmyslitelnou součástí mé přípravy na trénink je nepochybně příprava kávy. My máme s Patrikem moc rádi tady tu kávu od 50 Beans, takže rozhodně doporučuji. Jinak já před tréninkem preferuji spíše filtrovanou kávu nebo espresso. Osobně mám asi radši kávu s mlíkem, ale tady to je taková jistota, že mi potom nebude blbě. A moc se těším, až se vrátí Patrik, protože příprava kávy je spíš taková jeho věc a mám pocit, že to prostě od něj chutná vždycky nějak líp. No, ale dneska se mi taky docela povedla a splnila to svůj účel, takže dobrý. A chystám si sebou vždycky dopředu taky Regener a Jonťák. Jonťák teď piju i v těch chladných dnech, protože se prostě pořád potím a vím, že je to potřeba. No a tady jsem to klasicky vysypala, asi to nebudu radši ani komentovat. No a chystám si sebou vždycky i laktátoměr a hruďák. No a máme s Patrikem na to takovou special přihrádku, kde máme všechny tyhle tréninkové věci, abych na nic nezapomněla. A beru si sebou Adios Pro 3, takové moje oblíbené tréninkové boty teď poslední dobou. Nějaké věci na převlečení, abych nejela domů spocená. A tady laktátoměr, hruďák, jak už jsem říkala, dneska na to nezapomenu, jako posledně. Jonťák, Regener, taky takhle beru sebou, ať už to mám potom při ruce. A takovou klasiku, nějaké doklady, sluchátka, klíče, no a samozřejmě dobrou náladu. A já už se moc těším, tak zatím. Tak já jsem akorát před chvíli dorazila na ledronku na trénink a zatím nevím, co mi čeká. Určitě to budou nějaké ANPčka, ale nejsem si jistá ještě co za úseky, takže to uvidíme teprve a jsem na sebe zvědavá, protože to bude první taky těžší trénink vlastně o to zranění, co jsem měla. Takže jo, uvidíme, jak to půjde a dám vám vědět. Jinak já jsem vlastně v průběhu září, jak jsem vám ukazovala v tom předchozím videu, dělala hlavně HIIT trénink, jezdila jsem na rotopedu, eliptikalu a prostě takový ten úplně obecný základ, ale vlastně tím, že jsem potom byla nemocná, měla jsem ten zánět v zubu a nebylo to zdravotně úplně ideální, tak jsem od toho HIIT tréninku teď upustila a už jsem si prostě říkala, že musím začít normálně běhat a normálně trénovat. Takže jsem ráda, že mi to podrželo v tom úvodu v takové té úplně nízké intenzitě, určitě to bylo fajn, ale teď už bych chtěla normálně najet do toho tréninku a tak, ale pořád přemýšlím, že o tom HIIT tréninku vám něco natočím, nějaké samostatné video, jaký to u mě mělo efekt, nebo proč jsem to vlastně dělala, takže jo, takže uvidíme a teď už to bude hlavně jen o tom běhání. Dobré ráno, máme tady další den, dneska je středa a dneska mi čeká asi takový ten nejvíc hektický den z celého týdne, takže uvidím, co stihnu, nestihnu natočit. A já jsem vlastně měla v plánu dneska jít ještě před školou běhat, ale nějak špatně jsem se vyspala, necítila jsem se úplně dobře, takže dám dneska jenom jednu fázi a teď se chystám akorát za pár minut vycházet. Teď si tady ještě chystám takovou nějakou svačinu, oběd na celý den. Teď si akorát dělám kávu, ať už si pak nemusím nikde jako dávat a spěchat ve škole. A tak jo, tak pojďte tenhle den strávit se mnou, nevím, co všechno z ní uvidíte, ale doufám, že co nejvíc. Tak já už vyrážím, mám tady takhle sebou takovou obrovskou tašku, ve které mám všechno, co dneska budu potřebovat. Nějakou svačinu, jídlo, ať přežiju až do večera a taky věci na trénink a ještě mám trénink s dětmi odpoledne, takže dneska to bude výživný den. Tak já už mám po škole a mám akorát před tréninkem dětí prostor pro trénink. Dneska mám vlastně akorát volný běh, já jsem si to chtěla vlastně rozdělit do 2 fází a jít třeba nějakou 8, 6, ale jak jsem říkala ráno, vůbec jsem se na to necítila, takže jsem si řekla, že dám jenom jeden běh a mám v plánu nějakou 10, tak uvidíme, bude to asi nejdelší běh od té doby, co jsem byla zraněna a zatím se cítím dneska fakt strašně, takže
uvidíme, jak to půjde celkově. A jinak, kdybych měla vypíchnout jednu věc, proč jsem ráda, že jsem šla studovat právě na zemědělku, tak jeden z důvodů je určitě ten, že ten kampus je fakt na skvělém místě a je tady možnost prostě jít si kdykoliv, kamkoliv zaběhat. Nás tady udělat úplně parádní, spoustu parádních tras, zároveň máme vlastně atletický stadion, posilku a já vlastně můžu takhle s tou školou kombinovat, když potřebuji mezi hodinama nebo nějak rychle utrénovat vlastně cokoliv, takže za to jsem strašně ráda za tuhle možnost a je to prostě všechno kombinovat mnohem s nás tou školou, takže doporučuji určitě všem, kteří nějakým způsobem uvažují na studium na zemědělce a přitom sportují, tak za mě to úplně parádní možnost. Jinak, co se týče toho mého studia na zemědělce na fakultě životního prostředí, tak jsem měla zatím teda, a můžu to vlastně už asi říct celkově, protože už končím, už těch učitelů moc mít nebudu, že jsem měla strašně dobrou zkušenost se spoustou pedagogy, kteří byli fakt vstřícní k tomu, že sportuju a že potřebuji občas být na nějaké soustředění a fakt ti lidi tady za mě úplně skvělí, no, takže nikdy jsem neměla problém vlastně jít někam na soustředění a nějak to zkombinovat s tím sportem, takže to taky jako jsem chtěla takhle říct, že určitě považuji jako skvělou zkušenost. Což si myslím, že není úplně samozřejmost na každé vysoké škole a já jsem fakt ráda, že mi to strašně ulehčilo fakt tu kombinaci studia se sportem a nemusela jsem být tolik bez stresu, pořád něco řešit, hádat se s někým o těch podmínkách, ale fakt mi vždycky vyšli vstříc, pomohli a za to jsem moc ráda, no, takže takhle jenom jako, že si uvědomuji, že to vlastně není na těch vysokých školách pravidlo, že ti lidi jsou tak hodní a skvělí, takže na zemědělce jsem ráda, že to bylo takhle snadný. Ale samozřejmě to vždycky musí jít z obou stran a hodně určitě dělal nějaký můj přístup a komunikace s tím učiteli, kdy jsem se jim vlastně snažila vždycky dát najevo, že mi na té škole záleží a že to je pro mě taky určitě priorita, nejenom ten sport, ale že to mám vlastně na takovém podobném místě těch priorit v životě a že rozhodně chci dostudovat a záleží mi na tom, jenom mám vlastně i druhou věc v tom životě, na které mi záleží a to byl ten sport. A vždycky při té komunikaci jsem se snažila jim vlastně nabídnout něco na oplátku, že třeba vypracuji nějakou práci navíc nebo něco vlastně za tu absenci, což si myslím, že taky vždycky udělalo svoje, že fakt viděli, že jsem taky ten sportovec, který na to kašle, snaží se ten systém nějak obejít, ale takže to taky určitě si myslím, že je vždycky o nějakém tom individuálním přístupu, ale myslím si, že hodně taky udělali právě ti pedagogové, kteří jsou tady za mě fakt skvělí a tak. Ale koukejte tady na ty výhledy, já jsem na to normálně musela zastavit, protože to je fakt krásný a když jsem šla studovat do Prahy, tak jsem se nejvíc bála toho, že nebudu mít kde běhat, protože jsem Prahu přesně neznala. Čekala jsem, že všechno, co tady je, tak stromovka a pár cyklostezek okolo řeky, ale těch míst krásných tady je fakt spoustu a jsem ráda, že mám takovou možnost přesně vyběhnout ze školy a vidět tady tohle, takže se pokochejte a já běžím dál. If they hating on the low, tell them fuck you. My niggas ain't on their own, so you know we here to get that. Tak já akorát vyrážím do školy, je čtvrtek, 1 hodina odpoledne a já už mám za sebou trénink. Šla jsem 11 km zhruba, hodinu běhu volně. Dneska se mi teda běželo dobře oproti včerejšku a teď mi teda odpoledne čeká škola a ještě jeden trénink s jednou skupinou. I'm ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. My niggas ain't on their own, so you know we here to get that.
Tak jo, já už jsem po celém dni doma a dělám si akorát večeři. Dneska jsem si na večeři udělala chleba ve vajíčku. Já vím, že to není úplně ta nejzdravější večeře, kterou si můžete udělat, ale jenom ať vidíte, že ne vždycky jím správně a to nejlepší, co jde. A je to někdy taky potřeba si dopřát něco, co fakt máte rádi a zrovna chleba vajíčko je u mě jídlo asi fakt také nejoblíbenější jídlo, které mám. Takže si to jdu dát a za chvilku půjdu spát. A vyvažuju to tady bylinkovým čajem, takže snad mi to karma vrátí. Takže to je moje dnešní večeře. Vyvážela jsem to tady ještě něčím zeleným, niva a nějaký procvák nebo pesto na tom je. Já si myslím, že je dobrý. Jo, přesně takhle vypadají moje večery a vůbec se za to nestydím. Ahoj, je tady pátek a mě dneska zase čeká posilovna takhle s klusem před posilkou. Dneska školu nemám, jak se říkám, já jsem jenom pondělí, středa, čtvrtek, respektive tento týden v pondělí ne, ale tak jo, to bude asi poslední natáčecí den. O víkendu už mě nic moc zajímavého nečeká. Tak zase vidím, kolik toho zvládnu natočit, co vám ukážu. Tak. Jinak určitě obrovský rozdíl oproti úvodu týdne, jsem vám vlastně v pondělí natáčela, že jsem úplně hotová, mám vysoký tepy. Tak dneska je pátek a je to zase úplně jiný, cítím se mnohem líp. Takže jenom takhle, jestli někdo taky začínáte po volnu, jde to fakt rychle, jenom člověk musí vydržet a jde to. Shorty getting annoyed cause she turned up with the red meat. How you going to war with a pistol? You better grab your semi. If you wanna find me, it ain't hard to get up with me. Looking around, oh my gosh, they some fucking loose screws. Chop up, make a nigga flip, boy, fuck your dudes. Had to go. Tak jo, je odpoledne, já už jsem doma z tréninku a jak jsem říkala, dneska jsem šla akorát posilovnu a předtím 4 kilometry, volný běh, pár rovinek, abecet a pak posilovnu, kde jsem šla hodně cviky na nohy, právě na ten záďák, abych posílila už tak, jak jsem vlastně říkala v pondělí a vlastně poprvé jsem šla taky rovinky a noha držela, nebolilo to, takže jsem ráda, že už to takhle běžecky vypadá líp a že do toho můžu postupně najíždět. A tím, že tohle video má být primárně o mojem životě jako studentky na vysoké škole, která kloubí studium právě se sportem, tak bych vám ještě na závěr ráda dala nějakých pár tipů nebo popsat trochu svoji zkušenost, jak to vlastně kloubím a jakým způsobem jsem fungovala asi poslední 4 roky na té vysoké škole. Takže jestli mě sledují vlastně nějací středoškoláci, které to čeká, uvažují na studium na vysoké škole a nebo právě už vysokoškoláci, kteří nějakým způsobem začínají, tak doufám, že vám to nějakým způsobem pomůže a tak. A na úvod, já jsem vlastně strašně ráda, že jsem na vysokou školu šla, ne, že bych nikdy přemýšlela, že bych nešla, ale čím jsem starší, tím víc si uvědomuju, jak je super mít nějaké zadní vrátka a já jsem třeba měla dobré výsledky na střední škole, myslím v atletice, kdy jsem jako doufala, že se třeba dostanu na nějakou reprezentační akci, budu mít třeba plat na středisku a půjde to všechno hladce, ale realita je taková, že nešlo a je pro mě čím dál tím víc vzdálenější vlastně dostat se na nějaký plat a živit se vlastně tou atletikou, takže já jsem ráda, že mě třeba bude živit něco jiného než ten sport a že jsem takhle na tu vysokou školu šla a něco mi to naučilo a vím, že prostě se do budoucna uplatním. Takže jestli mi sledují právě nějací jako středoškoláci, kteří mají dobré výsledky, já to občas takhle slyším, že ti lidi na tu vysokou školu jít nechtějí a chtějí se vlastně plně věnovat tomu sportu, tak to mi vlastně přijde hrozná škoda a myslím si, že se to s tou vysokou školou určitě dá kombinovat, ta atletika, není to nic nereálného a ty cesty prostě se dají hledat a dá se to dělat. Zároveň já jsem moc ráda, že jsem si tím systémem prošla i z toho důvodu, že na vysoké škole se musíte naučit víc nějak pracovat s tím časem, mít za sebe zodpovědnost, plánovat si, jak vlastně tu školu, učení se na zkoušky, tak v mém případě i vlastně nějak soustředění, tréninky a tak, takže to si myslím, že mi hrozně pomohlo a dalo třeba do nějaké mé pracovní kariéry, kdy člověk taky jako musí plnit potom nějaké
nějaké věci a starat se o to, aby všechno zvládnul a pracovat s tím časem, takže to si myslím, že mi hodně ta vysoká škola dala, naučila a jsem za tu zkušenost moc ráda. A teď už k nějakým mým tipům a jak jsem vlastně tím studiem prošla a co mi pomohlo a co bych doporučila i vám a studentům, kteří mě třeba sledujete, tak určitě je to plánování. Já jsem vám tady v tomhle videu ukazovala dny, které nebyly zas tak náročné. Myslím si, že jsem měla semestry, kdy se to všechno kombinovalo mnohem hůř a tento rok už mám fakt taky volnější. Zároveň si myslím, že jsou taky vysoké školy, kdy to jde všechno mnohem hůř, jako třeba medicína a tak. Já vím, že studuju školu, která není zas tak náročná a dalo se to kloubit, ale strašně mi pomáhá v ty náročnější dny, mít to dopředu naplánované, vědět, že ráno vstanu a vím, co budu dělat. Pomáhá mi to hlavně v tom třeba si ten čas rozvrhnout tak, abych věděla, kdy si třeba můžu dát tu druhou fázi tréninku, nebo kdy můžu jít na nějakou brigádu, kdy můžu vzít třeba skupinu, která půjde ten trénink a tak, takže já už to vlastně na začátku týdne všechno naplánuju. Takhle to nějak vypadá zhruba. A tak, takže to mi hrozně pomáhá a myslím si, že jsem potom taková víc produktivnější, víc toho zvládám a jsem si i taková jistější, že vím, co mě čeká a jak s tím časem naložím. Druhá taková hrozně podstatná věc, nebát se to dělat, nebát se do toho procesu spadnout a nestresovat se tolik. Já to beru tak, nebo naučila jsem se to tak brát, že vždycky to nějak dopadne, vždycky to dopadne dobře, když ten člověk tomu jde naproti a prostě jo, nebát se toho a jít tomu nějak čelem. Já jsem taky v prváku byla taková vystresovaná z toho, jestli to nějakým způsobem zvládnu, jestli když odjedu na měsíc na soustředění, tak jestli to pak zvládnu dohnat a tak, ale když jde do toho člověk s nějakým sebevědomím a je si sám sebou jistý, že na to má, že to zvládne, že je dostatečně chytrej a schopnej na to tím projít, tak si myslím, že je to klíč k úspěchu a prostě nebát se toho. A poslední věc, kterou považuji asi za taky největší klíč k úspěchu, k tomu, že se mi povedlo dokončit bakalářské studium a tak nějak tím procesem projít, je komunikace, a to jak s profesory, pedagogy, tak třeba spolužáky, nebát se zeptat, poradit, napsat e-mail, že třeba jedete na to soustředění nebo že se chcete nějak domluvit na podmínkách, nebrat to tak, že když vyhlásí učitel, že je jedna absence na cvičení, tak prostě nikam nemůžu vyjet. Já jsem to vždycky zkusila, popsala jsem svoji situaci, samozřejmě slušně, říct prostě, že, nebo já jsem to brala tak a napsala jsem vždycky, že je pro mě to studium důležitý, že chci hledat ty cesty, ale že zároveň prostě mám i ten sport a chci se věnovat i tomu a vždycky to dopadlo dobře, z nějakých 95% mi všichni vyšli vstříc, nějak jsme se na těch podmínkách domluvili, takže fakt nebát se ozvat a domluvit se a to beru asi za takovou nejdůležitější věc, díky které jsem prošla až skoro do konce. Tak jo, a to už bude z tohohle videa úplně všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Mě už příští týden přijede konečně Patrik z Keni, tak doufám, že ty videa už budou víc ze světa tréninku, z běhu. Teď jsem se to snažila dělat tak, abych to zvládla točit sama, tak doufám, že vás to bavilo i tak. Doufám, že vás bavilo tohle video a jestli tady mám nějaké vysokoškoláky nebo středoškoláky, které to studium teprve čeká, tak vám moc držím palce. Nebojte se mi třeba napsat na Instagram, jestli vás něco zajímá o nějakou radu, ráda pomůžu, poradím. A tak jo, tak se zase budu těšit příště. Tak ahoj.